Stíny v Onyxu měly svá pravidla a Lucie Nováková je znala nazpaměť. První pravidlo: buď neviditelná. Pohybuj se jako duch mezi stoly z ebenového dřeva a sametovými křesly. Doplňuj sklenice drahého moku a nikdy nezachytávej pohledy mužů. Jejichž obleky stály víc než roční nájem jejího bytu. Druhé pravidlo: usmívej se, i když tě bolí každá kost v těle. Zvláště pak kotník, který protestoval tichým, ale vytrvalým pulzováním při každém kroku. A třetí, nejdůležitější pravidlo: nikdy si nevšímej muže ve výklenku v zadní části VIP sekce. Muže, jehož přítomnost měnila atmosféru v místnosti jako blížící se bouře. Dante Vitali. Jeho jméno se šeptalo s úctou a strachem. Majitel Onyxu, král nočního života města, muž, jehož klidný zevnějšek skrýval pověst nelítostného stratéga. Lucie ho nikdy neviděla zvednout hlas, ale viděla, jak se dospělí muži chvějí pod tíhou jeho tichého pohledu. A ten pohled byl teď upřený na ni. Cítila ho na zádech jako fyzický dotek, hřejivý a zároveň mrazivý. Zrychlila krok, ignorovala protest kotníků a snažila se soustředit na prázdné sklenice na svém podnose. Jenže jeho pohled jí pronásledoval. Nebyl lačný jako pohledy jiných mužů. Byl zkoumavý, analytický. Jakoby jí rozebíral na součástky a snažil se pochopit, jak funguje. Všímal si jejího lehkého kulhání, jemné asymetrie v jejím pohybu, kterou se léta učila maskovat. Viděl únavu vtisknutou do koutku jejich očí, kterou nepřekryl ani nucený úsměv. Dnes večer byla únava hlubší než obvykle. Ráno strávila 6 hodin v pečovatelském domě, kde se starala o cizí bolesti, aby mohla večer ignorovat ty své. Mezitím stihla rychlou návštěvu u svého bratra Davida. Jehož vlastní bitva se odehrávala na nemocničním lůžku a jehož účty za léčbu se vršily na jejím kuchyňském stole jako tichá výčitka. Práce v Onyxu byla třetí zastávkou v jejím nekonečném maratonu. Nutností, která jí platila za Davidovy léky a naději. Když se vracela od baru s plným podnosem, stalo se to. Jeden z hostů, opilý a hlučný, se neohrabaně postavil a vrazil do ní. Sklenice se řinčivě rozletěly po podlaze, led se rozkutálel a zlatavá tekutina se vsakovala do drahého koberce. V místnosti na okamžik zavládlo ticho. Manažerka Vanessa se k ní už hnala s vražedným pohledem. Lucie se sklonila, aby začala sbírat střepy a ostrá bolest jí projela kotníkem. Zaklela potichu, slzy ponížení a bolesti se jí draly do očí. Nechte to být. Ten hlas nebyl hlasitý, ale prořízl ticho jako nůž. Zvedla hlavu. Dante Vitali stál nad ní. Jeho stín jí zcela pohltil. Pokynul Vanesse, která se okamžitě stáhla. Pak se sklonil, ne aby jí pomohl se střepy, ale aby jí nabídl ruku. Jeho dlaň byla velká a teplá, dotek pevný a jistý. Váhala jen zlomek vteřiny, než jeho ruku přijala. Pomohl jí na nohy s lehkostí, která popírala jeho mohutnou postavu. Jste v pořádku? Zeptal se tiše, jeho tmavé oči stále upřené na její tvář. Ano, pane Vitali, omlouvám se za ten nepořádek, zamumlala a snažila se vyprostit ruku. Ale on ji nepustil. Místo toho jeho palec lehce přejel po jejich kloubech. Ten kotník, řekl spíš jako konstatování než otázku. Musí to být z těch dlouhých směn. Lucie jen přikývla, neschopná slova. Nebyla to lež, jen neúplná pravda. Bylo snazší nechat ho věřit, že její bolest je důsledkem práce, než se dotýkat skutečného ošklivého důvodu, pohřbeného hluboko v minulosti. Dávejte na sebe pozor, Bela, zašeptal a konečně ji pustil. Paulo vás odveze domů. Nečekal na odpověď. Otočil se a vrátil se do svého stinného království. Zanechal ji tam stát, roztřesenou, zmatenou a s tepem bušícím v uších. Co se stane, když se neviditelná dívka stane viditelnou pro muže, který vidí všechno? Následující týdny se změnily v podivný, neskutečný tanec. Paulo, Danteho tichý řidič a bodyguard, na ní každou noc čekal před klubem. Jeho přítomnost byla tichým štítem proti temným ulicím a jejím vlastním obavám. Během dne se děly další nevysvětlitelné věci. Anonymní dárce uhradil část Davidových nejdražších léků. Nemocnice jí nabídla flexibilnější splátkový kalendář.
Lucie věděla, odkud to přichází, ale neměla sílu ani odvahu to odmítnout. Byla to past ze sametu a laskavosti a ona do ní vstupovala s otevřenýma očima. Dante s ní mluvil častěji. Objevoval se u baru, když měla chvilku, a ptal se na její den. Nikdy se neptal na nic příliš osobního, ale jeho otázky byly přesné, cílené. Zajímalo ho, jakou hudbu poslouchá, jaké knihy četla jako malá, jestli dává přednost východu nebo západu slunce. Učil se ji kousek po kousku, jako by skládal složitou mozaiku. Jednoho večera ji pozval do své kanceláře v nejvyšším patře budovy. Místnost byla strohá, elegantní a nabízela dechberoucí výhled na noční město. Světla pod nimi vypadala jako rozsypané drahokamy. Posaďte se, Lucie, poslechla. Seděla na kraji koženého křesla, ruce složené v klíně. Přemýšlel jsem, začal a opřel se o masivní stůl, že vaše talenty jsou v přízemí promarněny. Nabízím vám práci, moji osobní asistentku. Lucie na něj jen zírala. Pane Vitali, já nemám žádné zkušenosti. Máte něco lepšího. Máte postřeh. Jste loajální. A jste silnější, než si myslíte. Jeho pohled znovu sklouzl k jejímu kotníku. Tato práce by pro vás byla méně náročná. Více peněz, méně stání. Byla to záchranná síť, kterou nemohla odmítnout. Proč? Vyhrkla, než se stihla zarazit. Proč já? Poprvé na jeho tváři viděla záblesk něčeho jiného než kontroly, něčeho zranitelného. Protože mi připomínáte, že i ve světě plném stínů může existovat světlo, řekl tiše. A to světlo chci mít na blízku. Práce pro Danteho byla jako vstoupit do jiného vesmíru. Její dny se naplnily organizováním jeho schůzek, tříděním korespondence a tichým pozorováním chodu jeho impéria. Viděla jeho chladnou efektivitu, jeho nelítostnou stránku, když jednal s obchodními partnery nebo rivaly. Ale viděla i jinou stránku. Viděla, jak poslal květiny staré vdově svého bývalého zaměstnance. Viděla, jak financoval místní komunitní centrum. Byl mužem paradoxů, andělem i démonem v jednom těle. Jejich blízkost rostla v tichosti. Obědvali spolu v jeho kanceláři, mluvili o všem a o ničem. Jednou se jí zeptal na její rodinu. Vyprávěla mu o rodičích, kteří zemřeli při autonehodě, když jí bylo 18. O Davidovi, který tehdy utrpěl vážná zranění, jež ho pronásledují dodnes. A zmínila se i o starším bratrovi, Michalovi. Byl v tom autě taky, řekla, a hlas se jí zlomil. Nikdy ho nenašli. Policie řekla, že ho proud řeky musel odnést. Zmlkla. Byla to stará, nikdy nezahojená rána. Dante mlčel, ale jeho ruka se natáhla přes stůl a jemně sevřela tu její. To mě mrzí, Lucie. V jeho očích zahlédla odraz vlastní bolesti. I já jsem přišel o bratra, řekl po chvíli. Ne při nehodě. Zradil mě můj nejlepší přítel. Prodali ho konkurenci. Ten den jsem se naučil, že důvěra je luxus, který si nemohu dovolit. V tu chvíli Lucie pochopila. Jeho osamělost byla stejně hluboká jako její. Oba byli přeživší, poznamenaní ztrátou. Jejich světy, tak odlišné na povrchu, byly v základech postaveny ze stejného materiálu, z bolesti a touhy ochránit to málo, co jim zbylo. Jejich vztah zůstával nedefinovaný. Byly v něm pohledy, které trvaly o vteřinu déle. Náhodné doteky, které vysílaly elektrické výboje. Jednou večer, když pracovali pozdě, stál za ní, díval se na dokument, který připravovala, a jeho dech jí hřál na krku. Cítila touhu naklonit hlavu dozadu, opřít se o jeho hruď, ale neudělala to. On se také nepohnul. Napětí mezi nimi bylo hmatatelné, křehké jako sklo. Nevyřčená slova, nepotvrzené city visely ve vzduchu jako tichý slib. Davidův stav se díky nové léčbě, kterou Dante platil, začal zlepšovat. Jeho sarkastický humor se vracel s novou silou. Takže, řekl jednou, když mu Lucie upravovala polštář, ten tvůj temný a tajemný šéf, už tě políbil, nebo pořád jen zírá, jako bys byla složitá daňová přiznání. Lucie se začervenala. Davide, přestaň. Jen říkám, ten chlap je do tebe blázen. Vidím to i z téhle postele.
A upřímně zasloužíš si někoho, kdo tě bude hlídat. Potom všem. Jeho pohled zvážněl. Oba věděli, o čem mluví. O době po nehodě, o dluzích, o muži, který jí zlomil víc než jen kotník. O stínu, před kterým utekla, ale který stále vrhal temnou siluetu na její duši. Jenže Danteho svět sebou přinášel i jiné stíny. V posledních týdnech se napětí stupňovalo. Dante byl často zamyšlený. Jeho hovory v italštině byly kratší a ostřejší. Paulo byl ostražitější než kdy dřív. Lucie tušila, že se něco chystá. V podsvětí se šuškalo o rodině Caruso, starých rivalech, kteří se snažili převzít Vitaliho teritorium, a zdálo se, že mají někoho uvnitř. Zrádce, který jim vynášel informace. Pátrání po Krtkovi se stalo Danteho posedlostí. Procházel záznamy, prověřoval každého zaměstnance. Jeho paranoia rostla a s ní i jeho ochranitelský instinkt vůči Lucii. Chci, abys ode dneška bydlela tady, v budově, nařídil jí jednoho dne. V jednom z apartmánů pro hosty. Je to bezpečnější. Dante, to nemůžu. A co David? Zařídím mu tu nejlepší soukromou péči. Bude v bezpečí. Ale ty musíš být tady, se mnou. V jeho hlase byla prosba skrytá pod vrstvou příkazu. Nedokázal bych si odpustit, kdyby se ti něco stalo, Lucie, si... Zastavil se, neschopen dokončit větu. A tak se Lucie ocitla ve zlaté kleci. Luxusní apartmán s neprůstřelnými okny, jídlo donášené na stříbrném podnose, ale také neustálá přítomnost stráží na chodbě. Cítila se v bezpečí a zároveň jako ve vězení. Vzdálenost mezi ní a Dantem se paradoxně zvětšila. Byl příliš pohlcený hrozící válkou, než aby si dovolil jakoukoliv zranitelnost. Tiché večeře vystřídaly rychlé, strohé rozhovory. Intimita se vypařila, nahrazena napětím a strachem. Jednoho večera, když nemohla spát, procházela se po chodbách a narazila na otevřené dveře do Danteho kanceláře. Seděl za stolem, hlavu v dlaních, na stole rozložené staré fotografie. Když ji uviděl, nezlobil se. Jen pokynul, aby šla dál. Jedna z fotek ležela otočená textem nahoru. Bylo na ní datum a 2 jména. Dante a Michael. To je ten přítel, co tě zradil? Zeptala se tiše. Dante přikývl. Michael Sterling. Vyrůstali jsme spolu. Byl jako můj bratr. Věřil jsem mu víc než komukoli jinému. Před 14 lety prodal informace Carusovým. Vedlo to k útoku, při kterém zemřel můj otec. Jeho hlas byl prázdný, bez emocí. Zmizel. Myslel jsem, že ho zabili, aby se zbavili svědka. Ale teď mám pocit, že je zpátky. Že on je ten stín, který mi dýchá na krk. Lucie se dívala na vybledlou fotografii. Na jméno, které v ní rezonovalo podivnou, zapomenutou ozvěnou. Michal. Mohla by to být náhoda. Zavrtěla hlavou, aby odehnala absurdní myšlenku. Její bratr byl mrtvý. Ale to semínko pochybnosti, jednou zaseté, začalo klíčit. Bouře se strhla o 2 dny později. Byl to deštivý večer, nebe plakalo nad městem. Lucie seděla ve svém apartmánu a snažila se číst, ale myšlenky jí těkaly. Z chodby se ozvaly tlumené výkřiky, pak zvuk rozbitého skla a první výstřel. Srdce jí vyskočilo až do krku. Než se stihla pohnout, dveře se rozletěly a v nich stál Dante, v ruce pistoli. Musíme jít. Hned. Popadl jí za ruku a táhl jí chodbou. Vzduch byl plný kouře a pachu střelného prachu. Všude ležela těla jeho strážců. Byl to masakr. Paulo na ně čekal u nouzového východu vedoucího do podzemních garáží. Jsou všude, šéfe. Čekali na nás. Dostali se k obrněnému sedanu, ale cesta byla zablokovaná. Zpoza betonových sloupů se vynořily postavy. V jejich čele stál starší muž s jizvou na tváři, starý pán Caruso. A vedle něj Lucii se zastavil dech. Muž vedle Carusa byl starší, tvář měl poznamenanou těžkým životem, ale ty oči znala. Byly to oči z jejich dětských vzpomínek, oči jejího bratra. Michale, zašeptala. Muž se na ní podíval a v jeho pohledu byla agónie. Lucie, co tady děláš? Dante stuhl. Jeho pohled přelétl z Lucie na muže, kterého znal jako Michaela Sterlinga, zrádce, a zpět. Pochopení mu v očích svitlo jako blesk.
Ty, zavrčel na Michala. Celou tu dobu? Neměl si ji do toho zatahovat, Vitali, vykřikl Michal. Snažil jsem se jí chránit. Všechny ty roky. Anonymní platby za Davidovu léčbu, než ses objevil ty. Ochrana před věřiteli. Dělal jsem pro Karusa špinavou práci, abych zajistil, že se jí a Davidovi nic nestane. Všechno do sebe zapadlo. Michal nezemřel. Caruso ho našel, zraněného, a využil ho. Udělal z něj svého špiona, svého vojáka. A Michal souhlasil, aby mohl na dálku chránit svou rodinu. Byl to zrádce i ochránce zároveň. Dost řečí, pronesl chladně Caruso a zvedl zbraň. Sterling byl užitečný, ale jeho čas vypršel. A ty, Vitali, půjdeš s ním. V tom zlomku vteřiny, kdy se vše zdálo ztracené, se Michal pohnul. Vrhl se před Lucii a Danteho, vytvořil jim živý štít a zároveň vystřelil na Carusovi muže. Běžte, zařval. Paulo, dostaň je odsud. Dante neváhal. Strčil Lucii do auta, Paulo dupnul na plyn a auto se s řevem motoru prorazilo skrz barikádu. V zpětném zrcátku Lucie viděla poslední obraz svého bratra, jak padá k zemi v dešti kulek. Její výkřik se ztratil ve zvuku střelby a skřípění pneumatik. Unikali nočním městem, sirény se za nimi slévaly v jeden táhlý, kvílivý zvuk. Lucie se třásla, neschopná zpracovat, co se právě stalo. Ztracený bratr nalezený a ztracený znovu v jediném okamžiku. Dante jí mlčky přitáhl k sobě, jeho obětí bylo jedinou pevnou věcí v jejím rozpadajícím se světě. Dojeli do soukromého hangáru na okraji města. Čekalo tam malé letadlo, motory už běžely. Kam letíme? Zeptala se ochraptěle. Někam, kde nás nenajdou, odpověděl Dante. Někam do bezpečí. Nastoupili. Když se letadlo odlepilo od země, Lucie se podívala dolů na světla města, která se zmenšovala, až byla jen mihotavou skvrnou v temnotě. Cítila, jak se jí do očí znovu derou slzy. V chaosu útěku a střelby si obnovila zranění kotníku. Bolest byla ostrá, krutá, ale byla to jen ozvěna mnohem hlubší bolesti v jejím srdci. Dante si všiml, jak se za kotník drží a jeho tvář stvrdla starostmi. Přistáli za úsvitu na malém soukromém letišti uprostřed zelených kopců. Čekalo na ně auto, které je odvezlo do vily na břehu Třpitivého jezera. Bylo to jako vstoupit do jiného světa. Ticho bylo hmatatelné, vzduch voněl květinami a vlhkou zemí. Dante ji odvedl do ložnice s výhledem na vodu a jemně ji posadil na postel. Bez jediného slova klekl a opatrně jí sundal botu. Její kotník byl oteklý a fialový. Zavolám lékaře, řekl. Ne, zašeptala. Je to jen staré zranění. Dante se zarazil. Zvedl k ní pohled a v jeho očích bylo něco nového. Nejen starost, ale i zahanbení. Nikdy jsem se tě pořádně nezeptal, Lucie. Jen jsem předpokládal, že je to z práce, z únavy. Vzal do ruky telefon, ale nevolal místního lékaře. Vytočil číslo, které Lucie znala. Číslo na kliniku, kde se léčil David. Doktorko Čenová, tady Vitali. Omlouvám se, že volám tak brzy. Potřebuji se zeptat na Lucien kotník. Posílala jste mi kopii jejího vstupního spisu, když jsem zařizoval péči pro jejího bratra. Pamatuji si poznámku o starém úrazu. Nastalo ticho. Lucie slyšela jen tlumený hlas lékařky z telefonu. Danteho tvář se měnila. Jeho obvyklá maska kontroly se rozpadala, nahrazena šokem a pomalu rostoucím ledovým hněvem. Cože? Řekl tiše, ale v tom slově byla obsažena veškerá zuřivost jeho duše. Jste si jistá? Znovu poslouchal. Pak velmi pomalu řekl děkuji, doktorko, a zavěsil. Dlouho se na ní jen díval. Ticho v místnosti bylo těžké, plné nevyřčených slov. Ten kotník nebyl jen podvrtnutý nebo špatně srostlý po nehodě. Pronesl konečně hlasem, který byl sotva slyšet. Doktorka Čenová říkala, že podle starých rentgenů jí ho někdo úmyslně zlomil. Byla to brutální cílená fraktura. Lucie zavřela oči. Všechna ta léta skrývání, předstírání, minimalizování bolesti a teď byla pravda venku, syrová a ošklivá. Po smrti rodičů, zašeptala, jsme měli dluhy. Půjčila jsem si od špatných lidí. Když jsem nemohla splácet dost rychle,
Nemusela dokončit. Ticho dokončilo příběh za ní. Dante k ní přistoupil a sedl si vedle ní na postel. Velmi jemně, téměř nesměle, vzal její tvář do dlaní. Jeho palce stíraly slzy, o kterých ani nevěděla, že jí tečou. Celou dobu jsem si myslel, že tě chráním před svým světem, řekl a jeho hlas byl plný bolesti. Ale ty si už dávno bojovala ve své vlastní válce a já byl tak slepý, že jsem neviděl tvé jizvy. V tom okamžiku se mezi nimi všechno změnilo. Nebyl to už jen mocný muž a jeho zranitelná chráněnka. Byli dva lidé, kteří se navzájem viděli v celé své zlomené kráse. Sklonil se a políbil ji. Nebyl to polibek plný vášně, ale nekonečné něhy. Byl to slib, odpuštění a začátek. O pár měsíců později seděla Lucie na terase té samé vily u jezera Como. Slunce hřálo, voda se třpytila. Její kotník, ošetřený nejlepšími specialisty, už téměř nebolel. Vedle ní v pohodlném křesle seděl David, listoval si v knize a občas utrousil nějakou sarkastickou poznámku. Dante zařídil jeho převoz sem, jakmile to bylo bezpečné. Dante k ní přišel zezadu a položil jí ruce na ramena. Opřela se o něj a zavřela oči. Michal byl pryč. Zprávy z podsvětí byly nejasné. Někteří říkali, že zemřel, jiní, že ho Dante nechal zmizet a dal mu novou identitu daleko od všeho. Lucie se nikdy neptala. Chtěla věřit v tu druhou možnost. Na co myslíš? Zeptal se Dante tiše. Na to, jak mohou být jizvy někdy krásné, odpověděla. Připomínají nám, co jsme přežili. Pevně ji objal. Věděl, že mluví nejen o svém kotníku, ale o všem. O ztrátě, zradě, bolesti. O životech, které byly zlomené a znovu poskládané dohromady. V tichu, které následovalo, nebylo prázdno, ale slib, že i ty nejhlubší zlomeniny se mohou zahojit, když jim dáte bezpečí, čas a lásku, která se odváží vidět jizvy a zůstat. Děkuji, že jste sledovali tento příběh o vykoupení a síle rodinné lásky. Každá rodina má své jizvy, ale právě v péči o ně nacházíme svou skutečnou sílu. Pokud se vám tento příběh dotkl srdce, zanechte prosím like, sdílejte jej s ostatními a přihlaste se k odběru pro další vyprávění. Vaše podpora je pro mě vším.